Games a dneska jdeme si zahrát Minecraft, protože já tu už tam mám na obrazovku v rámci tady, protože už nehrajeme, ale je čas, jdeme si to spustit. Podívejte, já už to obrazovkou mega to seká, ale už nevadí. Ale podívejte to na můj Minecraft. Počkej, nevím čo. OK, už jdeme, takže otočíme, smačkneme a spáčko tvojtame nebo šipka nahore. Wow! Toto je very magic. Wow! Kámo, toto je heli. Musím se zastavit. Auč. Otočíme a zase zpátky. Jo, kámo, toto používám aplikaci na Chrome, do čeho, keď jsem chcel to natočiť, ale musím to dávať vzdelanie. Som zastavený, dobre. Let's go, takže left shift. Shift jako ľava shift. Tak, krásný den a už to není takhle. Dobre, jdeme. A podívejte, co mám tady. Šíš, podívejte, to je hezky. Kámo, ty už smačky ten space? OK. Let's go. Kámo, som túto hru miloval, takže tu už tak natočí takhle. Odpačame, otvoríme, zavrieme, zavrieme, otvoríme klavicu. Wow, to čo mám za toto veci? Ej, jo, toto hezky je. Dobre, chill, já jsem to dělal. Ale jenže kámo, tu počkej. Ale já nemám hráč, protože mám starší verzi Minecraft. Bra. Ok, už dobré, chill. Ok, takže máme toto už podlahu ve sklo. Kámo, on je toto rozbitný, ty když skaču, tak ten sklo je nezničitelný. A to, co jsem zničil sklo, jak se rukami, protože jsem silný. Ale v pohodě. OK, let's go, jdeme vonku. Otvoríme krásný den a do pekla. Je to čo? Máme pekný strop, to pochází jako mine, asi to vyzerá, jak se to volá, auto. A to vypadá jak tramvajka, jak jdeš to a pozri, jako jdeš jako auč. A to jsem se narazil. Podívejte, já nemám srdce, já nemám hlad, protože jsem člověk, jako nebudem jíst. Ani nebudem zomírať. No. Kámo, hello, chicken! Hello, chicken, nazdar. Kde je zombie? Kde je mini zombie jockey? Ty co si koukáš, ha? Počkej, ty co koukáš? Chceš jít do vody? No běž, kámo. Kámo, už běžíš do vody? Počkej, jdem vypustit 3, 2, 1. Wow, ty už pláveš. Kámo, miluji na pláž. Počkej, to počasí je špatné? To špatný, není. OK, já myslím, že... podívejte, co to je. Dobré, je funguje to, ale jak se to dá? Se to dá toto svět... Dobré, vidíte to jako mini, ale má toto šipku plus. OK, jdeme lietat. I fly with you. I fly with you. I fly with you. I'm fly with you. What the hell? Co to je za tu... les? Jo, kámo, asi mám grafiku. Vidíte, že já mám 10 FPS, protože můj notebook je mega slabý jako od roku, to vypadá jako od roku 2013, co se udělalo Windows 8 Pro, alebo odejděl. Lebo ľudia nesnáší Windows 8. Ale nemůžu přeskočit do Windows 9, do 10. OK, já budu spadnout až tady, 3, 2, 1. To pojď. Yes, počkej. To je hele.
OK, hele, už jdeme. Já myslím, že jsem ztratil. Nevadí, až chodník to po chodníku a to podívejte, už tady není daleko, podívejte. Asi jsem dal tohle, nevím, jak se jmenuje toto, jako dřevo, protože nechci to spadnout, protože další už nebudu, protože jsem vystresovaný a už nemůžu. Takže kliknout, jdeme. No a vidíte, když zmačku F5. Hej, kámo, jsem Alex, nazdar a let's go. Zastavíme, pip, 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 pip. Asi hlavička nespadne. Ok, už jdeme vystoupit. Já už jdu vystoupit. Yes. Kámo, dneska je krásný den. Moment. Kámo, to stojí. Ok, zmačku F5 zase. Wow, a už jsem tady jako člověk. Ok, už jdu. Ježiši, kámo, to jsi ty? Počkej, já to musím táhnout, dívej. Wow, to táhneš. Počkej. Nice, nice. Už začne noc, jsem tak unavený, jak dneska je. Super. Ok, už jdeme. Ok, otevřu dveře a já jsem vypol zvuk, ale počkej, když jsem zapnul zvuk. Ľahká, normálně, těžká. Asi dám to. Asi dám... Ne, nechce toto už. Blbost je. Dobré, nastavení obrazu, kde je to zvuky. Hudba. Zobrazit titulky. A už tady titulky nechce, protože velmi blbo je. Dobré, zpět do hry, ukaž. Já si dám to na hlas. Ok, už nepotřebuji už na hlavu. Ok, otačíme se a už jdu spát až ráno. Takže počkej, musíme to otočit do Alexa. Takže vidíte, tak už jdu spát, jako takhle. Ups, já jsem sničil. Nevadí, já si to. Dobře, dejte odběr a like a uvidíme se zítra. Čau!